Strana 53, cvičení 4. přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Tak, začneme. 1 dekagram rovná se 10 kterých jednotek hmotnosti? Pomohu si tabulkou. Takže 1 dekagram rovná se 10 kterých jednotek? Rovná se 10 gramů. 5 kg, takže kilogramy, 5 kg rovná se 500, kterých násobil jsem s rovná se 500 dekagramů. Já to napíšu mezinárodně. Tak a teďka dál. 30 gramů rovná se 3, čili dělil jsem 10, rovná se 3 dekagramy. 9 kg rovná se 900, násobil jsem s tém, rovná se 10, 900 dekagramů. Tak tabulku si dám nahoru, tu nedám ještě, tam mě pomáhá. Tak 800 dekagramů rovná se 8, dělil jsem s tím 8 kilogramů. 720 gramů rovná se 72 dělil jsem deseti byla tady jenom nula. 72 dekagramů. 20 dekagramů rovná se 200, násobil jsem 10, 200 gramů, tady přibyla nula, násobil jsem 10. 3 kilogramy rovná se. 300. Násobil jsem s tém 300 dekagramů. Tak, tohle dáme pryč pro jistotu řešení. Máme to, máme to dobře, ale já bych to ještě procvičil. Tak. 4 kilogramy rovná se 400. Násobím stém 400 dekagramů. Dobře, svítilo to zeleně. 70, 67 dekagramů rovná se 670 gramů. Jo, násobil jsem deseti. 200 dekagramů rovná se 2 kilogramy, dělil jsem s tém. 810 gramů rovná se 81 dekagramů. Tak a teď vy sami. 50 gramů rovná se 5 čeho? Děká. Mhm. 8 kg rovná se 800 dekagramů. 93 dekagramů rovná se 930 gramů. 7 dekagramů rovná se 7 čeho? Kilogramu. Teda musím přiznat, že si mě ty gramy a dekagramy docela pletou a musím hodně přemýšlet. Ta tabulka byla hodně dobrá. Takže procvičili jsme si převody jednotek hmotností. Já si myslím, že ano, ale ještě se k tomu někdy vrátíme.